Co se lidi, já jsem Kakashi a tohle je taková oznamovačka, hračka, nevím co všechno to může být. A je to jako by, že bych chtěl vás ne nikam pozvat, ale chtěl bych vás naučit, jak si udělat vlastní intro, že mě to samotného nejde, ale chci, aby vám to aspoň šlo. Takže musíte mít Top Play, teda Google Play, pardon, ale tam to taky najdete. Tam to taky najdete a musíte mít Dropbox, abyste si pak stáhli intro. No, tak já vám to ukážu, dám. Obchod Play a pak vám ještě naučím, jak dát jakoby to intro do toho videa. Ne. To. A tady to úplně první si stáhnete, já už to mám, respektive, abych vás to mohl ukázat. Tak ještě ty jsi fakt inteligent. Sáhnete si to, dáte otevřít. Tady to jsou všechny moje. Tady jsem to zkoušel. Dáme nov project. Ale abyste měli intro, takže to musíme jít na YouTube. Tady je. Tady, já to mám na Dropbox. A tady si stáhnete intro, já používám tady to, chci použít. To je ono. A nebo ještě třeba je tady nějaký. Nebo pak je tady nějaký, ale to jsou jich hodně. No, reklama! Ne! Si myslím. Tady, to jsem taky zkoušel. Tady, pak je tady. To je něco, jak já mám, ale je to v kroužcích. To je jeho intro. No, já vám to ukážu. Tady mám to moje. No. Takže já dám. A dám tady to. Dám to, že jinak na co si to stáhnout. Dám vždy. Že já to používám na tyto. Jo. Tady to mám. Tady zmáčkněte tady to. Dáte si Dropbox. A nebo dáte na všechno, co to chcete. Jo. Já už ho mám stáhlý, že to mám. A dáme buď. A tady třeba sound. A tady to třeba si sáhněte, mě to je jedno. A pak jdem na tady to. A tady si dáte nějaký třeba to new project. A třeba tam něco namačkáte. Musíte jak já. No třeba. No, tady to vám radí. Možná uvidíte můj e-mail, tak já to vystřihnu. Tak to stačí asi jenom to, jaký chcete, tady.
Tak to prý nemůžu. Takhle. No, tady si to pak dáte na co chcete, my to chceme na YouTube. Ale spustit to dáte tak. A dáte spustit nějak. No. Můžete to dát takhle, já nevím, já jsem to ještě nezkoušel právě. Tak to nechcete? Tak, pokud chcete to, abyste to pak mohli dát do videa, tak ať to není tam moc extra krátký, tak vám to ukážu. 6 minut a za kolik je hodin. No, tak to ještě stíhám. Ale já to jenom připojím na nabíječku, takže bude střih. Dobře, už jsem zpátky. Ale pokud chcete to pak dát, abyste měli, tady to si musíte stáhnout. Na Google, na Chrome, mě to je jedno, co máte. Stahoval jsem to já na Google, ale nevím. Huma, hej. Get up market, to si rozklikněte. A dáte tady to. Že já už to mám. Že už to mám stáhnutý. Ale já vám to chci ukázat úplně ve vším. Dáme otevřít češtinu. Zkus. No, až to budete mít stáhlý, něco dáte, blablabla, to nikoho nezajímá. A pak to rozklikněte. Everybody. No. Get up. Takhle market. A dáte si tam tady to. Dáte si vyhledat. Počkat, nemám to někde tady, že já nevím, jak se to jmenuje. To je fail, vyčte, já vám to já vám řeknu, co si tam napíšete, že já to nevím, jak se to píše, jsem to zapomněl. Stáhnete si Vidream Pro. A hulala, tady jsou všechny moje videa. Dáme si to moje intro. No. A tomu třeba dáme třeba galerie, já to tam vybírám všechno, videa. Počkat, tady to jste neměli vidět? Střih. Sakra, já jsem to zapomněl pauznout. To nevadí, jinak se na to nikdo nepodívá. A třeba dáme tady to video. No. Třeba tam dáme mobiles. A třeba nějaký krátký videjko. Nebo dáme tady to. No, teď to jsem tam nechtěl. Takže... A dáme save. Dáme to na tato médium, export. A tady budete čekat do té doby, dokud se vám to nestáhne. Ale já dám cancel. Až to budete mít na YouTube, tak dát
No, tak to dáte tam to, abyste to tam měli. No, a já se pro dnešek s vámi loučím, takže čau, čau.